Zdravím všechny pokyberové šílence, jmenuji Houbičkář a vás vidím dalšího Pixelmonu ze serveru Unigames. Máme tady další díl a samozřejmě se nám trošku více zvětšil výzvák po minulém vlastně dílu, že ano, samozřejmě. Tady máme Bivera, máme tady Corvik Knighta, Ursaringa, Nidokinga, Gelaida, Graploka, to je nový z 8. generace, že jo? To vím. Galvantula, Haxorus, Blastoise, Marshadow, Salamence a Jolteon. Ano, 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 musím si to už začít někam psát, reálně nevím kam, asi zase využiju popisek, to ještě uvidíme. Jestli najdu něco jiného, no uvidíme, každopádně. Každopádně, mě trošku jakoby někdy naštvali, jako hej, tady mám Garchompa, který už si vlastně dělám, ale vlastně jsem ho nechytil, že ok, budu muset znova. Tak pak tady mám Salamance, to je zajímavý, zrovna v minulém díle jsem tady Salamance chytil, tak proč mi ho tam zpěte znova, ale dobře, budíš, dejme tomu, chytníme ho znova, není problém. Tak, pak trošku jsou tady některý jednoduchý, koukám, že Ursaring, ten by se měl nacházet vlastně v Taidze, že jo, Nidoking, toho mám na spavnu, toho bychom si mohli chytit. Co ještě? Galvantula, ta by měla být taky celkem jednoduchá, stačí najít tenhle ten jungle. No, Jolteona to bude hard, protože ještě nemám EV, žádnou, takže... OK, Graplok by se podle všeho měl nacházet pod vodou, jakoby, že jeho fakt jako jednoduchý chytit, jejda, to jsem vlezl moc, tak, vlastně ne, nevlezl moc, protože já potřebuji ještě na úplně nahoru. Podle všeho tak se nachází vlastně pod vodou a je hrozně prostě jednoduchý chytit. Jinak, teďka jsem nějakou chvíli, tak jsem použil tady super rod. A dokázal jsem chytit tady Blue Shard, což kdo to neví, tak Blue Shard je vlastně na modrý kámen pro Kyogre. Jo, potřebujeme jich 10. Takže ano, můžeme vlastně super rodem chytat ve vodě a získávat tady Blue Shardy, když máme 10, tak vlastně jenom takhle položíme na zem a udělá se nám z toho tady ten kámen na Kyogre. Ale zatím bohužel jako máme jenom jeden, takže to zatím ještě udělat nemůžeme. Tak, já si myslím, že bychom mohli dneska chytit nějakého konečně Pokémona do výzváku, co vy na to? Dáme teda lomeno spawn, dáme si toho nejjednoduššího, který ho tam zatím mám. Což je tady na spawnu, který to byl východ tady. Tady na spawnu totiž se nachází u Gible, výborně, můžeme konečně udělat aspoň jednu. Další jakoby challenge, jo, kterou tam mám Garchompa, že jo, tak tady toho Gibla si vyvineme na Garchompa přece jenom, že jo. Let's go, level ball. A chyť se ty hajzlíku, nedělej forky. Tak. Výborně, tak máme Gibla. Výborně, já se vlastně musím uvolnit trochu, moment, lomeno pc, tak. Já si musím tady uvolnit trošku jakože místo. Tady je ten Gible, který jsme právě chytili, takže ten půjde na Garchompa, aby jsme měli toho Pokémona, kterého vy chcete do výzváku, že ano? Tak, dále potřebujeme jít sem, protože zde se, dámy a pánové, nachází Nidoking, kterého máme právě ve výzváku. Tak budeme rovnou chytit, že jo? Já vím, je to možná trošku cheat, ale prostě když je tady, tak ho prostě musím to využít, že ano, to, prostě to musím využít, ok, level ball. A chyť se a nedělej fóry. Tak, jak to budem? Výborně, máme Nidokinga, dobrý. Takže první výzvák hotovej, let's go. Tak, uděláme si fotečku Nidokinga, výborně. Máme Nidoking foto. No a můžeme vlastně si jej dát domů. Tak. Výborně. A Nidoking. A tady. Hotovo. Nádhera. Easy, jednoduchý, nádhera. OK, tak Nidokinga máme. První Pokémon do výzváku, hotovej. Tak. Co se vidíte, že jo? No.
Tak, my bychom se mohli teďka podívat na všechny homy, které tady mám, protože jich tady není málo, tyjo, mám jich tady celkem dost. A chtěl bych se podívat do... Počkat, já tady bych měl mít nějaký vojem, ne? Flower, Flowerfield, Glastone, Lavender, Mesa, Mountain, Poipol, Rainforest. A, tak víte co, já jdu do Ultrasvěta, protože tam máme taky právě džungly, že jo, tady hnedka vedle, že jo, přece jenom. Takže vlezeme si tady do džungle, protože v džungli se totiž nachází Pokémon, kterého chceme 100%. A to je Galvantula, která už se mi tady hnedka spavla. Hej, ono to fakt jednoduchý, tady ty Pokémoni. Ale máme tady Galvantulu, já to říkal. OK, OK, let's go, dáme se tady, ale vyhodíme Charizarda, ten to zvládne. Když se nic nevidíte, to nevadí. Quick Ball leď. No budem doufat, že si chytí mrška. Broken Free, aha, tak ne. Co jsem udělal? Dusk Ball. Aha, tak to nevím, jestli bude fungovat upřímně, jako tady v ultrasvětě, Dusk Ball. A nebude fungovat, OK. Jaj, myslel se bugnul ten, že mi to furt skáče nahoru a dolů. Jaj, to je blbost toto. Level Ball, Broken Free, OK, já víte co, já potřebuju... Aha, ono mi to ani nepustí. Tak to je skvělý. Mě to ani nepustí do chatu. Já to musím udělat takhle. Já to budu muset restartnout jakoby tady ten zápas. A jít do toho znova, protože on to trošku někdy to takhle blbne, OK. Tak, teď můžu normálně zápasit. Takže Quick Ball. První co udělám je zkusit Quick Ball samozřejmě. Možná bychom mohli trošku ubrat ty Galvantule, ale já se bojím, že bychom ji zabili, takže spíš asi radši ne. A budeme házet asi level bally, to bude asi nejjednodušší na Galvantulu, že jo? Máme 62, 36, no to by šlo, level ball přece jenom. Tak, budeme zkoušet dál prostě level bally, dokud ji nechytíme. Galvantula je celkem dobrý Pokémon, co si budeme hmyzí a elektrický, celkem dobrý. Ale já ji asi nebudu používat, takže není to úplně můj jakoby šálit, čo je úplně jako... Pokémon, kterýho bych jako fakt hodně používal. OK, level ball, no tak come on. Nedělej fóry a chyť se, jizlíku. Ne, prostě on se nechce chytit, OK. Zkusíme ultra ball. Že by tento fungoval. To bojím, že ne, protože nemáme dost velký, jakoby, ne že level, ale prostě... Se bojím, že bych jí zabil, kdybych použil jiný, jakoby, že bych na ní zautočil. OK. 47, 23, ale můžeme zkusit Gibla. Dragon Rage. OK, to celkem bylo dobrý. Ještě jeden Dragon Rage. Nice. Dobré, teď bych se zase vrátil zpátky Amunguse. Má dost málo, takže výborně. A level ball, let's go. Teď by se mohl chytit, má ho dost málo. Plus level ball, že jo, na Amungus, přes Amunguse. Výborný, máme Galvantulu, nádhera. Tak to máme dalšího Pokémona do výzváku, což je výborný. Tak, potom jste mi říkali, že se v džungli taky nachází Incineroar. Bohužel, já žádného nevidím. To jsem v Ultra džungli a už jsem tady celkem dlouho, ale prostě ho nevidím. Žádný Incineroar. Pak jste mi psali, že Litten se nachází teda v Taidze, stejně tak Rowlet a podobně. Ovšem, jakože Littena, nebo no Litten, no, Littena, ne Litten, co to jmenu, sakra. No, teď se nemůžu vzpomenout. Rowlet a, no, prostě ta kočka ohnívá z Incineroara, jak je největší starým, prostě tak jsem ho našel prostě jenom na poušti zatím. No, nebudu tady ztrácet čas, tady prostě se očividně nic moc nespavne, co bychom rádi. Takže dáme home, let's go home. Tak. Jdeme dolů a jdeme si tam dát tu Galvantulu, kterou tady máme. Krása.
Au. Tak. Galvantula foto dáme na Galvantulu, které máme tady. Výborně, takže máme dva Pokémony ve zbýváku. No to je, my si celkem dáváme jakoby dobře, tyjo, tady ten výzvák, to se mi líbí. Moment, ty ne. Tady ten a tady ten. Výborně. Tak, co to pak ty seš vůbec zač, Hardy? Mhm, ty seš Adamant. Ano, mhm, Adamant je lepší. Dobrá. My jsme vlastně mohli použít tady Lens, počkej, pomeň, kde to mám? Tady? Ne. Já tady mám totiž Rare Candy a mohl bych si dopomoct k tomu Giblovi. Jakoby s tím Giblem. Tak. Já bych tady měl mít... Někde, ano, hodně Rare Candy. No, tak aby jsme měli, že jo, dalšího Pokémona do výzváku, tak tady Gibla vyvineme. Teď jak moc těžký by to mělo být, že jo, když on se vyvíjí, mám pocit, na nějakým 46. levelu přece. Tak. Ať to máme rychle za sebou přece, jenom tady toho Gibla, že jo, já už mám Gibla. Tohle stejně nebudu používat, takže ono je to celkem jedno, že jo, Dual Chomp. Okay. Tohle stejně říkám, nebudu používat vůbec, takže ono je to celkem jedno, jestli co mu dám a podobně, že jo? Dragon Claw, ok. Říkám, tohle co nebudu chtít používat vůbec, takže tak. Když bude mít vysoký level, a 48. level, ok. Tak, Gebaj se jmenuje vyvíjí, to je Gebaj, který jsme si dneska chytili, že jo? Takže tím pádem máme taky další, další challenge hotovou. Výborně. Crunch. OK. Tak. Vyčkej, Garchompe, já si tě vyfotím. Aha, jejda. Já ho vyfotil dvakrát, on splaglo, lol. OK, tak máme dalšího Garchompa. Vyfocenýho. Gripau máme. Garchomp, tady. Tak děkuju za Garchompa. A děkuju za, samozřejmě za všechny ostatní. Samozřejmě bych se dneska rád taky chytil Eevee, protože tady už máme na ní Umbreona a Jolteona. A Eevee se vlastně spavnuje dost těžko, nebo se spavnuje nejlépe, mám pocit, na Lavenderu. Yes! Tohle, co jsem hledal, protože tady se totiž nachází i Ralts, nebo máme největší pravděpodobnost, že v tady tom biomu, Lavender Fields, se to jmenuje tahle ten biom, tak se nejčastěji spavne Eevee a Ralts. A podobný samozřejmě. A nebo můžete použít druhý biom, a tady ten hnedka vedle, to je ten Flower, nevím, jak se to jmenuje dál, tady to. Jak se jmenuje tady ten? Flower Field, jasně, Lavender Field nebo Flower Field. Jedno z toho, když použijete vlastně, tak máte největší pravděpodobnost, že najdete Eevee, Ralce, či nějakého travního, či mizího Pokémona. Samozřejmě se tady zde nachází právě i starteři travní, všichni, mám pocit, jo, asi. No prostě můžeme tady najít i Bulbasaura, což je taky skvělý, protože to bychom taky potřebovali, actually. Tady, nebo tady, prostě. Tady ty dva biomy vedle sebe. Prostě jsou na to úplně nejlepší. Takže já si myslím, že asi chvilku budu čekat. Možná bych mohl tady to vybrat. Ne, nepotřebuju. Ne, mám všeho dost, takže dobrý. Možná tady chvilku počkám a uvidím, co najdu. Přece jenom tady ty dva biomy, jak jsou krásně vedle sebe. Úplně úžasný. Navíc tady právě můžou spavnout úžasný Pokémoni, který bychom velice rádi získali. Tak jo, já si myslím, že asi počkám a za chvilku se ozvu, jakmile něco najdu. Tak jsem zpátky, nakonec jsem se teda zastavil ještě v savaně. Je to z toho důvodu, abych zde chytil Scytera, ale, než vlastně zde budu chytit toho Scytera, tak jsem tady totiž našel jednoho Pokémona, kterého totálně určitě 100% musím mít, a to je Dreepy. Tady se tady a jedině zde, nebo aspoň tady jsem ho jedině našel, spavnuje. Dreepy je totiž jeden z mých top 6 vlastně Pokémonů, dá se říct. Nejlepších top 6, že jo? Dá se říct, jeden z mých nejoblíbenějších, takže toho jsem se 100% musel teď chytit. Jeho největší stádium Dragalge, mám pocit, že je to. Tak a
Každopádně zde jsem hlavně proto, abych schytil Scytera na chytání Pokémonu. Chápu, nebo vím, psali jste mi do komentářů, že prostě, ať si nechytám tohodle z toho Scytera, ale že si můžu chytit, hele, zdali spavnout Epic, no tak to je nice, to jdu chytat okamžitě, nazdar Epiku. Psali jste mi do komentářů, až si chytnu radši Zanguse, protože ten umí taky Fall Swipe, je taky dobrý na chytání, ale lidi, upřímně, já mám radši Scytera, podle mě je Scyther lepší na chytání a není pořád tak hrozně těžký, jak píšete, že je hrozně těžký na chycení. Není těžký na chycení, reálně stačí do savany počkat, až bude noc a chytit ho. Jako spavne se vám téměř hnedka, jako jo, reálně tady teda čekám, protože nebyla noc, byl den, takže teďka jakoby čekám, až se mi jen spavne, ale reálně se mi zdá, že Scyther je upřímně lepší než Zangoose. Protože se umí naučit podle mě i lepší útoky. Víc a lepší útoky, no. Uvidíme. Můžeme si, hele, říkat každý, co chce, kdo chce, co chce, ale podle mě Scyther prostě lepší na chytání. Každopádně se mi teďka moc nespavne, když je tady teďka hodně Pokémonů, takže já jdu trošku dál zase tady třeba semkam. Ať se nespavnou a respavnou Pokémoni. No, budeme čekat na Scythera, protože já chci Scythera, ale tohle rozhodně nechci, fujky. Já budu prostě chtít toho Scythera, já chci 100% Scythera, nechci nic jiného. Jinak jsem si taky, si můžete všimnout, že jsem si chytil nějakých pár ohnivých začátečnických Pokémon, Cyndaquil, Tepig, tady mám Combusken. Jo, trošku jsem se do toho vrhnul, OK. Prostě jakmile se tady spavli na savaně, tak jsem si je prostě musel chytnout, prostě klasická savana. Hodně ohnivých Pokémonů se zde spavnuje, takže tak. No, Scyther se moc zatím nenachází, což je trošku blbý. Scyther se vlastně nachází nejenom v savaně, ale i v dalších, jako je Brushland, Eucalyptus Forest, Jungle M, Jungle Hills, jo, prostě v džungli. Outback, Overgrowth Cliffs, Rainforest, Savannah M, Tropical Island, Tropical Rainforest, Ultra Jungle a Xeric Shrubland. Jo, až takhle se také krásně nachází, ale bohužel všechno jenom v noci. Takže to bude celkem horší pro mě. Asi ho nechám být. Asi na něj zatím kašlu. Já vlastně zatím ani nepotřebuji jakoby Pokémon na chytání, protože ještě zatím jakoby dokážu tak nějak odchytnout sice na několikátý pokus, ale jo. Toho si najdu když tak asi za kamerou. Já musím trošku hrát za kamerou, lidi, já prostě musím hrát trošku hrát za kamerou. Z jednoho prostého důvodu. Já furt ještě nemám věci, které bych měl mít hotový a které by mi normálně trvaly 20 minut. Jako je například, nebo 10 minut možná i. Jak je například dodělání toho baráku, jako reálně, já jsem se ještě tam totálně nepřestěhoval, já furt mám bedny venku. No to je strašný, tohle co. Já musím prostě hrát trošku za kamerou. No to je strašný se mnou, ty vole. Fakt, jako když se k tomu dostanu, tak to je vždycky jen na chvilku, tak na toto točení jednoho videa. A to je všechno. Prostě nemám čas poslední dobou, ty vole, to je strašný. Ale mě to totálně štve. Víte co, kašlem na toho Scythera, já si ho někdy chytnu, nebo mi ho třeba můžete poslat, to je taky možnost, ale asi ne stovkovýho, bohužel, prosím vás, jo, ať zase tady někdo nebrečí, že on hnedka stovkový levely, i když si vlastně můžu hnedka udělat ty stovkový levely, protože mám docela dost red candy, že ano. Ach bože, no některý, ok, dejme tomu, tak, já bych docela teďka hrozně rád našel, nakonec jsem se vykašlal na toho Eevee Ralce jsem zjistil, že se dokonce spavnou i jinde, takže možná jsem ani neměl pravdu o těch biomech, ale dobrá, nevadí. Co se týká, by jsem chtěl najít taky Taiga, nebo ne Taiga klasická, ale spíš Taiga Hills. Jako reálně bych docela rád našel Taiga Hills, protože takovou Taigu jsem ještě zatím jakoby nenašel, nebo tak, no.
Prostě tady nenašel jsem Taigu Hills, našel jsem jen Taigu a tam se moc nespavnovalo, takže spíš asi Taiga Hills. A nebo případně Mega Taigu, to by bylo taky docela dobrý, co je tady asi nic. Okay. Takže letím asi dál, no. Ještě bych mohl taky třeba zkusit na Greninja, hej. Nebo bych si mohl zarybařit, no je tady toho moc, hodně věcí, co bych ještě mohl dělat, že jo. Co je vůbec tohle zabavím, sakra? Dead Swamp, nebo byli mrtvý Swamp, to je zajímavé. OK. Počkej, tam se spavnulo... Grimery, tady se spavnujou Grimery, o můj bože. Mám rád Grimery hrozně moc, hlavně Maka. Hej, Mak byl úplně úžasný v seriálu, to si pamatuju. Doteď byl úplně úžasný. OK, letíme dál, tady nic úplně moc dobrýho není. Co bychom chtěli třeba do výzváku, že jo, takže... Letíme dále. A zkusíme teda asi najít ten Taiga Hills, no, protože tam se podle všeho nachází tedy Ursa a Ursaring. Tam se vlastně jakoby spavnují nejčastěji, nebo tam se celkově spavnuje hodně jakože Pokémonů v Taize, v Taiga Hills a podobně. Jste mi psali, že ten Rowlet a podobně. Uvidíme tedy, jestli najdeme nějaký ten Taiga Hills, protože to bych velice rád. Rád našel nějaký Taiga Hills. Jsem dlouho nenašel žádnej. Reálně. Teda je těch biomů tolik, že prostě je to docela těžký. Co je tohle sakra? Co je toto? Cold Desert. Aha, zajímavé. Prostě ledová poušť. No, tak tady úplně asi nic. Tady máme medvěda, co vypadá jak tady docela, ale je to ledovej. Takže taky nic. Maplewoods vypadá hrozně krásně. Škoda, že to není ten Taiga Hills, který bychom potřebovali. Nic moc se to dobrýho nespavnuje. Hádám. Takže poletíme prostě dál. A zase moře. Já letím teďka vlastně furt jenom na jih. Zkouším vlastně, jak daleko budu moct. Počkat, moment. Jo, tak už moc daleko nebudu moct. 3800 metrů do nuly. Jo, počkej, pak to bude ještě do minusu. Ne, kecám, naopak to je. Do plusu. Tak, co je tohle? Step nechceme. Tak, co je toto? To je šrublend, OK. Cože? No. Jak se tohle může stát? To opravdu netuším, jak se pod šrubledem může prostě spavnout tohleto. To je nějaký podle mě asi bug hry, protože tohle by se přece úplně nemělo stávat. Ej, vidíte to? Teď jsem ve vodě, a teď ne, no tak to je. To je nějaký určitě bug hry, tohleto by se asi úplně nemělo stávat. OK, jdeme dál. Potřebuji najít tu Taigu Hills, nebo případně Mega Taigu, to je taky možnost. A máme tady další zase vesnici, OK, je tady nějaký gym. To mi připomíná, že bychom si mohli udělat takový to pouzdro na bedže. Hej, to je pravda, to bychom mohli udělat si pouzdro. A to se asi uděláme příště. Příště budeme bojovat na nějakým gymu, snad už doufám. To bych velice rád. No. Tak. Já si myslím, že to zase střihnu a uvidíme se až tam, protože jestli to nenajdu, tak se zblázním. Jestli to takhle půjde dál. OK, jdeme hledat. Dámy a pánové! Tak tohle jsem opravdu nečekal. Já jsem si říkal, že se zastavím tady ve Swamplandu. A že si zkusím chytit Greninju. Jo, prostě jsem chytal prostě tady ve Swamplandu. Co najednou nevidím na mapě? LOL. Normálně. Reálně. Tady mám tohodle z toho Pokémona. Kterýho hledám. Jakoby. Reálně tady máme toho Krabloka, kterého máme ve výzváku. Nečekal jsem, opravdu jsem nečekal, že ho takhle rychle najdeme. Tak ho jdeme asi chytit, ne? Samozřejmě.
Ne, vemme se na to Among Usem. Zkusíme level balovat, no. 50, hej, to by mohl, mohlo bysme brát Among Usem nějaký hápka. Tak, moment, Fate? Nic moc, OK. To trošku ubralo, Giga Drain. Ten celkem ubral. OK, zkusíme ještě jeden Fate, nice, tak teď má docela dost málo. A level ball, let's go. Já tě prosím, chyť se. Ne. OK, mas. Jeho má poison, jež, nebo co ode mě poisonul, parchant. Level ball. On má celkem velký level, má 50 level, což je docela... Bude trošku hard, ale... Okay. Ale snad to dáme, no. Kraploka. No tak. Yes! Dámy a pánové, máme Graploka! 50. level, který ho tady máme. Moment, ukážeme si ho, jak vypadá. Vypadá úplně podle mě nádherně. Je to takováhle prostě, jak bychom to popsali. Jak se tomu říká? Chobotnice. Oh, yes! Takováhle krásná chobotnice, mimochodem je to fighting type, což jsem ani nečekal, jako chobotnice většinou bývají jako, že v moři, tak jsem myslel jako, že to bude spíš jakoby asi, jak chodí ty vole, no ono se není dá i chodit, lol. Moment. A můžeme na ní plavat, lol, no tak to je masakr. To je masakr, jak to vypadá. OK, myslel jsem si, že to bude vodní typ, ale očividně je to teda tohleto. Je to fighting type. Každopádně máme dalšího Pokémona do našeho výzváku. A já si myslím, že tímhle s tím bychom to asi mohli ukončit. Necháme Eevee, Ralce, Scytera a podobný, který by jsem rád chytil na někdy příště. Tak. Graploka jsem ani nečekal, že chytneme takhle rychle, takže děkuji Febaniaku. Každopádně doufám, že se vám video líbilo, protože tímhle s tím asi končím, už toho mám celkem fakt dost. Hledal jsem snad všechno, co jsem chtěl. No, Graploka teda navíc mám, ale OK. Každopádně jsem chtěl najít ještě nějaký ty biomy na další Pokémony, ale to nevadí, necháme to teda na příště. S tím, že příště si doufám i dáme nějaký ten fight na nějakým tom gymu, který jsme našli. Jo, našli jsme nějaký. Určitě. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád, když hodíte like a nejspíš se teda uvidíme další videa. 100% můžete samozřejmě dál psát do výzváku. Jeden člověk, jeden Pokémon. Pokud už jsem vás uhodnul, tak bohužel dalšího už nemůžete. Každopádně se na vás zase budu těšit zase příště u dalšího videa, či streamu, či kafině. Mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím čus.